V následujícím kole Baník hostí Spartu. Jak to je pro Baník samozřejmě zápas roku, že jo? Pro fanoušky, pro hráče, zvlášť doma. Jak ten zápas může vypadat? Je to tak, tak jak může vypadat, to uvidíme, ale z pozice Sparty do Ostravy to je vždycky válka. A jak tamní fanoušci, tak i spartianský se na to vždycky připraví. Vždycky je to nepříjemný pro policii, pro všechny. I hasiči se připraví. I hasiči. Všichni, všechny ochranné složky jsou v pozoru. A uvidíme, tak Baník neprožívá dobrý období. Samozřejmě favoritem je Sparta, která teď v posledních kolech jde nahoru, nebo tak vypadá. Takže asi by otať měla přivést body kort i k tomu, co se děje v tabulce, jak se to hezky srovnalo, tak už po tomhle kole by mohla být první. Ty jsi v dresu Sparty zažil na Baníku nějaký klidnější zápas? Ne, musím říct, že ne, že tam je to vždycky opravdu válka a nebude to jiný i tentokrát. Mm-hmm. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.